Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa, u dnešního nákupového videa, který na mém kanále dlouho nebylo. Dneska tady máme Vandouku. Ahoj. Moji jakože nevlastní dceru, abych to zase uvedla na pravou míru, protože jste ji dlouho neviděli. Takže půjdeme asi rovnou na to. My tady máme asi tři tašky s tou věcí. Takže to video bude asi jako na delší dobu. Já bych začala tím, co jsem nakoupila sama. Co jsem nakupovala v týdnu, že jsem byla sama nakoupit, tak to jsou takové jako věci do domácnosti a něco malého pro Vašíka. Takže jako brčka, to nevím, jestli někoho zajímá, doza, koho to zajímá, že jo. Pak jsem tady koupila Vašíkovi tričko, to se mi strašně moc líbilo. Tohleto tričko má teda ve velikosti 98 a stálo 89 korun teda. I'm a cool dude, tak to se mi líbilo. Teď to špatně, jak se omlouvám. Pak se mi líbila takhle mikča přes hlavu. Já ty mikče přes hlavu teda jako moc nevyhledávám, ale oni jsou všude a nejsou moc k sehnání ty na zip. 119 korun, takže si myslím, že taky super cena. Víte, že já nakupuju většinou ty věci jakože za dobrý peníz a pojedeme rychle, ať to sfoukneme. Tady máme trenýrky pro Vašíka, zase malinký. Ani nevím, jakou jsem koupila velikost. Velikost 98 až 104, takže už je to velký kluk. Ručník jako. Chápete, ne? Balonky pro Vašíka, to pozor. To pozor, to je jako důležitá věc, protože tyhle ty balonky jsou na tu gumu takhle, jak s tím pak boucháte. On miluje balonky, takže to je dobrý zmínit. Pak jsem dětem koupila svíticí. No. Dětem jsem koupila svíticí takovýhle tyčky. Už se budou líbit. Pak teda... Pak helma. Pak teda jsem si pořídila helmu. Ne, samozřejmě je to miska do kuchyně, protože těch není nikdy dost, že jo? Nám se ty misky jako nějak ztrácí, nebo já nevím. No a poslední, kuchu prázdno, poslední věcí teda tady máme zase trenýrky, zase za 50, zase za 49 kaček. Jenom takové to obyčejné trencle, aby to zaostřilo. Nic zase zázračného, a teda to byly věci pro Vašíka a věci z Pepka. A teď už se tak nějak vrhneme, Vanda už se teďko taky zapojí, teď už se tak nějak vrhneme do nákupu, který jsme si pořídili pro sebe. Máme to teda rozdělený v taškách, každá jako svoji věc, takže si myslím, že bychom mohli vždycky jedna vzít jednu věc, jo. Že? A druhá druhou, tak uvidíme. Tak začneš? Já nevím čím. Já asi začnu rovnou tím nejmenším. Začneš? Ale nevím, to mám popisovat třeba. No tak mám to popsat? Takže jsme si koupili s Vandou stejný, úplně stejný čoukry takhle, k tomu se váže taková historka, že já jsem tomu říkala joker v obchodě a ještě jsem to na Vandu tak jako přes půl obchodu křičela. Tyhle ty máme teda z New Yorku za 139 korun, myslím, stále. Takže jsme si s Vandou koupili takovýhle čoukry, zase jsem chtěla říct jokery, protože nevím, proč tomu říkám joker. Máme každá teda jeden na krku, já mám takový jenom s kamínkem jednoduchý, Vanda má tenhle růžovej, tenhle. A docela se nám teda líbily, nás zaujaly obě, úplně nám trefily jako se do noty, že jsou takový drobný, protože ani jedna jsme jako ty čoukry nenosily, nebo měla si už čoukry, neměla, veď. A ono to je teďko, že je jako trendy, jak musím jít trošku s dobou, když teda nevím. Takže to byly čoukry, zase to tady nechci okecávat. Jedem dál, to byla stejná věc, tak vytáhně další, teď já jo. Tak co mě se potom líbilo, už jste mě možná v takovém klobouku mohli vidět, akorát, že ten klobouk byl prostě asi ze 70. let a beru si ho jenom, když jdeme na nějakou jako retroakci a tak. Tak jsem si pořídila takovýto klobouk. Byl samozřejmě v akci, že jo, jak jinak. A byl ze 450 korun na 278 a ten se mi teda líbil jako hodně. Takže jsem si říkala, že na podzim, na brzký jaro by mohl být úplně ideální, možná třeba i na nějakou fotku. Myslím, že super, takhle, takovýhle klobrc. Já si začnu teda mikinama. Mikiny. A já nevím, co k ní mám říct prostě. Tak Vanda si pořídila takovouhle mikču. Je taková ta kratší, není teda úplně nejkratší, ale je takhle jako střihlá, když ji střihnete nůžkama dole. A takovou, rukávy delší. Delší rukávy, kratší takovou... jako tělo. No. Je teda béžová a je z New Yorku za... 219 ve slevě. A byla jako fakt pěkná, mi se líbila. Já bych si ji nejradši vzala taky, akorát, že já už jsem takový ten ledvinový člověk, že si beru ty věci jako
delší přes ty záda. I když potom jsem si říkala, že jsem si nějakou takovouhle barvu mohla vzít jako jinou třeba barvu taky jako na léto, že by to docela šlo. No, ale tak jsem si ji nevzala, mám tady jiný věci. Další věci, co tady mám za 125 korun, tam bylo spoustu triček za 125 korun, tak nějak jako oslovili tady ty puntíky, já nevím proč ani, ale strašně se mi líbilo. A to mám z CAčka teda za 125 korun. Takovýhle S-ko teda, jsem si kupovala většinu triček S-ka a klasický obyčejný balonění tričko, nic extra. Pak co jsme si jako další věc pořídili, tak jsme si pořídili tyto trička. Ty máme teda stejný, protože se nám obou strašně líbily. Ty jsme si řekli, že si je teda pořídíme, takže máme stejná trika. A ty teda byly taky za 125 korun. A já teda zase, ne puntíky, ale broušky. A to je taky z CAčka a za 125 korun. Oni je to sami jako ty samé. Pěkný, obyčejný taky bavlněný tričko, nic jako extra. Ty tady asi budeme tahat jenom ty bavlněný trička. Ne, hele, tak já tady mám čepici. Já tady mám čepici, protože takovouhle čapku nějakou obyčejnou jako nemám, že jo? Já mám takovou jako z bambulí a mně se tady ta docela líbila. Tak někdo mi řekl, že bude Tereza Pergnerová, takže čágo bélo šílenci, všechny vás zdravím. A eso peso. Takže takovou čepku já myslím, že je dobrý, ne? Jo. Ta se mi líbila jako taky hodně, takže čapka, co tam máš? Myslím, že je stejný trika, to bylo. Já nevím, kde já se dám, že jste stejná trička, ono to vypadá, každá jiná barva. A ono možná malinko, jo? Ne, to když není barva. To není barva. Ale já ti to srovnala a to není barva. Bože, kde je? Jako další jsme si pořídili stejná trička k legínům, takovýhle, akorát, že Vanda má S-ko a já mám M-ko a já bych potřebovala S-ko a to už neměli. Já zase XS-ko. A Vanda by potřebovala XS-ko a to taky neměli. Takže jsme se takhle každý vzali o číslo větší, no zkusíme to vyprat nějak třeba na 60, uvidíme, jestli se to trošku srazí. Ale teďko v těhotenství teda ho srážet jako nehodlám, protože mi akorát. Ale takovýhle klasický dlouhý tričko, že má vzadu ten delší díl. Já to mám obráceně, takže se omlouvám. Že mám vzadu ten delší díl a je to super právě třeba k legínám, že si to vezmete, takže to se nám líbilo. A hlavně se nám líbila tak jako kaki, ne to není kaki, je to kaki? Je to kaki. Je to kaki, taková kaki barva. A za 218 z gateu. Jo, z gateu. Opět. Pak tady mám tričko. A misu, to je asi ten New Yorker, veď? Já už to pak další z gateu nemám. A misu je z New Yorku. Pak já jsem si teda v kaki barvě vzala ještě takovýhle krátký klasický bavlněný tričko. 89, myslím, stálo 89 korun takovýhle obyčejný kaki triko, zase nic jako závratného. Tyhle nákupy byly jako fakt jako takový větší, já jsem byla snad poprvé za hodně dlouhou dobu na takhle velkých nákupech. A Vanda teda byla se mnou, tak jsme si to užili. Tak co tam máš? A já zase opět to stejně okraživné barvě, takové růžové. A za 89 zase, z New Yorku. Za 89, stejný jak to kaki. Já tady mám potom, to jsem si pořizovala v tom, v gateu zase, za 118 korun. Hořčicový tričko, bože, hořčicový tričko ještě nemám. Takže to se mi líbilo, obyčejný, zase bavlněný tričko, těch triček máme jako fakt hodně, protože já jsem potřebovala spoustu triček a tak nějak jako nám nejvíc padly do noty ty trička, takže těch máme jako fakt spoustu. Takže to by bylo další triko. A pak prostě klasicky bílý zase, jo. Jo, to si Vanda vzala k sukně, ona vám ji za chvilku ukáže. Jo. A taky za 89, jo. Jo, klasický zase je bavlněný tričko a to je co z New Yorku, veď. Jo, z New Yorku. Jo, a já mám ještě tady teda z gateu taky triko. To bylo za 218, jak to... A je stejný jako to kaki, jako to zelený. To se mi líbilo, že jsem si vzala ještě jakoby k legínu, protože já ty legíny miluju, nosím je často a takhle jako dlouhých triček nemám moc. Takže za 218 ještě v červený barvě to tričko, úplně stejný. A já teda ukážu tu sukni. Takhle klasická černá sukně, akorát tam jsou ty stahovací... Stuha jako stuha. Stahovací. A to se nám jako nelíbí ani jedný. No, takže tu vyndáme a dáme místo toho třeba čistě černou stuhu do těch oček. No, takže tu jako, ta tam jako nebude, ale Vandě strašně sluší a právě když se do toho zakasá ještě to bílý tričko, tak si myslím, že to bude jako super. A z New Yorku za 399. Jo, to stálo 400, teď to stálo. Tak, co tady máme, ať furt nejdu ty trička. Tak tady mám košily. Já totiž nemám nějak jako, snad skoro žádnou košili, asi jednu košili mám. A takovouhle červenou koskovanou košili, myslím si, že jí má snad skoro každej jako v šatníku, kromě mě, že jo. Ale já už jsem jí doplnila ten šatník, takže mám takovou to s dlouhým rukávem.
košeli není nějak extra dlouhá, je klasická vypasovaná, myslím si, že k nějakému tílku jenom rozepnutýmu by mohla být taky super. A ta je teda, to, abych vám neřekla, to je z Gateu a je za 168, takže jako super cena. Pak mám asi nejdražší věc a to jsou černý rifle, prostě klasický. Klasický roury, 36 teda Vanda má. Jo, 36. A ty stále teda 549 korun. Z New Yorku. Z New Yorku nemáš. A ona je totiž, u Vandy problém sehnat jako rifle, protože ona je strašně hubenoučká a dlouhá. Takže jako sehnat ty rifle, které jsou na dílku a zároveň v pase, jako docela umění, takže jsme rádi, že jsme sehnali kalhoty. Teď bych se tady asi zase rozjela trošku já tady mám z CAčka za 250 korun. Takovou to mikču, zaostří se to za tím světlem. Takovouhle mikču s takovýma jako světle zelenýma květama. Na zip nic jako tragického, já jsem chtěla v černé barvě, akorát, že v černé barvě S-ko neměli a mě prostě M-ko bylo strašně velký i teď jako s břichem. Tady do toho jsem se teda musela nasoukat, že jsem to přes to břicho jako zapínala. Jsem ten záběr, jak jsem to natáčela. A to jsem se jako přes to břicho zapínala, ale já ji chci mimo těhotenství, takže to bude pak dobrý. Jinak ta černá mikina je tahleta, jak Terka chtěla, a já ji mám teda v XS-ku. A XS-ko je zase mě malý, že jo, ten. Jo, a ta je taky z CA, jo. A tady cenovka. A ta stála... Taky 250. Ty jsme stejný cenově. No já tady mám ještě nějaký trika. Já vezmu asi 3 trika za sebou hned takhle, protože to je jenom taková rychlovka. Tak tady mám z New Yorku, tu mám, to bylo za 59 korun, zase klasický, obyčejný. Teď to je takový teda menší gramáž, ale za 59 korun takovýhle obyčejný tmavě modrý tričko. Pak tady mám teda za 125 korun takové to květované tričko, protože to bylo jako takhle v takový jako sadě tady s těma, nebo v sadě, že to bylo u sebe. No a mně se prostě strašně líbil ten vzor a Vanda mi na to řekla, že budu jak stará bába. Takže budu jak stará bába, ale mi se prostě strašně líbilo. Takže to je takový jako klasický bavlněný tričko. Takový ten babičkovský vzor. Babičkovský vzor, no, mi řekla, že to je. No, tak ale je to babičkovský možná vzor, ale mně se líbí. No, pak tady mám teda za 118 ještě klasický, a to nevím ani odkud je. Taky z Gateu. Ještě teda klasický černý tričko, protože já ty trička, jako to je u mě spotřební zboží, a já tím, že jsem jako dlouho se žádný nekupovala, tak jsem teďko potřebovala se zazásobit. A ty tam máš ještě nějakou věc. A já tady mám ještě teda poslední triko. Tohle teda triko stálo 300, to je nejdražší triko, který jsem si tam koupila. Ale strašně se mi líbilo. Líbilo se mi, jak je ten jakoby průkrčník ušitej a fakt se mi líbilo. Má 3/4 rukávy a je takový to květovaný, zase ten babičkovský vzor, no ale jsou tam velký růže. A moc se mi líbilo a musela se ho zkoušet Vanda, protože mě už se jako nechtělo slíkat a já než se s tím břichem slíknu, oblíknu, tak prostě Vanda to má šup šup a je to, že jo. No. A já tam teda poslední věc a to je tahle ta šedá mikina, která má ten výstřih jakoby takhle kaničkovej. A mimochodem je moc hezká, akorát, že já nesnáším mikiny přes hlavu. Jo, jsi si chtěla vzít taky, akorát, že to. Já nesnáším mikiny přes hlavu, takže jsem si ji nevzala a docela možná i toho litu, ale já ty mikiny přes tu hlavu prostě nemusím. Má takhle klokánku. No a ta byla za 350. Za 350, no. S-ko. To je moje jediná věc, S-kova. Jo, hele, a já tady mám ještě jedno triko. Tak ještě na rychlost, chtěli jste vidět všechno, tak vám všechno ukazujem, protože jsem se na to ptala na Instagramu. Za 125 korun takovýhle tričko, obyčejný z CAčka. Zase jako tuhle barvu ještě nemám, takže potřeba jít do sbírky. No a já mám úplně poslední věc a poslední věcí, z který jsem úplně totálně nadšená a možná jestli teda se dočkám nějakého plesu ještě letos teda s bříškem, tak si je asi vezmu, i když je to taková úpletovina a myslím si, že na ples by taky šly. Tak jsou, na nějaký vesnický samozřejmě, že jo, tak jsou takovéto šaty, já vám je, nevím, jak je ukázat nejlíp, já vám je asi ukážu ještě na sobě. Ani nevejdou. Takovéto šaty nad kolena, a co se mi teda moc líbí, tak že mají přes ramena takhle šněrování, a jsou to vlastně jenom to takový nadloketní ten dílka rukáv. Takže to jsou květované šaty, zkoušela jsem se ještě v černý, chtěla jsem si vzít dvoje i černý. A pak jsem teda řekla, že se budu držet při zemi a vezmu si jenom jedny. Ale no, černý byly také hezký. Jo, ty byly také hezký, ty jsem se taky zkoušela.
To by bylo z našich nákupů jako všechno, já vím, je toho spousta, je tam toho spousta, je tam spousta triček hlavně, jak u mě, tak u Vandy, ale můžu vám teda říct, že jsme si po dlouhý době teda nákupy fakt užili a i když to bylo chvilkem jako náročný běhat už jako v pátém měsíci s břichem po krámech, tak jako to bylo super a jsem ráda, že jsme takhle vypadli a trošku jako porozházeli pár kaček. Potěšili táto. Potěšili jsme živitele rodiny, protože to museli prázdnit trošku karta, takže ten byl jako šťastný hodně, ale jako samozřejmě s nadhledem, že s nadsázkou řečeno. Takže se mějte krásně, doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa, doufám, že vás ty videa teda jako stále baví a budou bavit, že vás jako nenudím, že to není jako takový, i když ty nákupy jsou takový jako kliše na YouTube asi běžně. Zatím ahoj. Ahoj.